po půl roce. Vítejte na Zlaté tretře. Vy jste jako tu chodil, sledoval Zlatou tretru? Jsem chodil a hrozně se na to těším. Samozřejmě atletiku sleduju, ale nikdy jsem od malička na nějakým takovým velkým meetingu nebyl, čili to bude hrozně fajn. Vy a vaše atletické výkony, vzpomínali jsme tady na to, jak jste běžel 800 po 2 minuty, co bylo motivací a jak to dopadlo? Motivací byla televize, když jsme se dívali a nějaká Rumunka se zaběhla po 2 minuty, jsme si říkali, že to musíme zkusit taky. Na co se těšíte speciálně při 50. ročníku Zlaté tretry? Vůbec na celkovou atmosféru. Já vím, že všichni se těší na Bolta, ale já vím, že tam je dalších spousta atletů a atletek, kteří jsou mistři světa, světoví rekordmani a tak dále, tak já se na to celkově těším. Co říkáte na to, že v České republice nebo přímo ve vaší rodné Ostravě se odehrává takovýhle meeting, o kterém je slyšet na celém světě, kde startují největší světové star? Je to hrozně fajn, ale zase mě to tak moc nepřekvapuje, až v Ostravě mají sport strašně rádi. Už to je tenis, hokej, fotbal, atletika, takže lidi na to chodí. Vy se dnes poprvé setkáte osobně s Usainem Boltem, vy jste už v loňském roce vyzvídal jeho tréninkové metody, budete ho s ním projednávat, nebo na co se ho zeptáte, o čem si budete povídat? Ne, nebudu a určitě ho vyzývat nebudu na sprint taky. A na tenis? Na tenis, pokud bude chtít, tak ho rád vemu. Tak jo, děkuji a hezkou hru dneska na golfu. Děkuji.